Tajemství k úspěchu. V dobách dobrých jsme se učili od krále minulý týden. V dobách zlých se budeme učit od proroka dnes. Text pro dnešní kázání je v Izajáši 6. kapitole. Je to text, který jsme četli už minulý týden. Ale předtím, než ho přečtu, tak mi dovolte báseň. Zavírám oči, svět se mi ztrácí, uklidním srdce, zpomalí se tep, hluboký nádech, dlouhý výdech, konečně život mi dovolí oddech. Svět chaosu zůstává uzavřen za víčky, přikrývka bezpečně odráží chlad. V mysli je vztyčena kruhová hradba, obránci na ní vnitřní klid brání. Myšlenky derou se jak vojáci při steči, snaží se vší silou zaujmout střed, úzkosti, ambice, výčitky. Chtějí tak udolat mé vlastní zdi. Náhle vše utichá, spánek se dostaví, tělo se zastaví a mysl uklidní. Vojáci usednou, útok i obrana, společně v tichu si počkají do rána. Na plátně podvíčky světlo si pohrává, před zraky všech sen se tu přehrává. Vznešený trůn vysoko nad zemi, nad mraky, letadly, družicemi. Jasná bytost pletí září, nevrhá stín, jen krásou hýří. Král na trůnu z drahokamu oděn v řízu hodnou zpěvu. Záhyby pláště klesají do hlubin, vodopád z hedvábí měkoučce přistane, jak sněhová přikrývka pokryje svět, jak podzimní mlha naplní zem. Hluboko pod trůnem čas dějiny odvíjí. Města se pyšní a zase chátrají. Říše se honosí a zase vytrácí. Lidé se proslaví, v zápětí znelíbí. Poznání novější přehluší. Tvůj trůn však zůstává bez chvění stát. Úspěšný, mocný Bůh, svatý náš král. Na pláni v Bábelu pyšní se věžička. Společnost buduje do nebes vstup. Bůh koukne na dílo, jednotu naruší. Pestrost je potřebná, jazyk ji zaručí. A egyptský farao bohem se nazývá. V sevřených pěstích drtí svůj lid. Bůh si však vzpomene na starý slib. Na cestu k svobodě vyvede své. Na sedmi pahorcích úchvatný Řím, legie využil, země si podmanil, tisíce otroků z křížů les. Bůh nechal prohnít celý ten svět. I církev Kristova mocí se opila, válkami na kusy duši svou roztrhla. Boží duch v ní přestované, pudí, tlačí, přesvědčuje a tak sama hledá sebe, znovu sebe a svůj zdroj. Vždyť tvůj trůn zůstává bez chvění stát, úspěšný, mocný Bůh, svatý náš král. Otrokář v neděli zbožně se zatváří, přes týden bez hlavě bičem se ohání. Soucitný Bůh probudí citlivé a lidská důstojnost najde svůj hlas. I v minulém století jakoby zlo vyhrávalo, mnoho lidí zahubilo a přesto dal Bůh lidem mír. Planeta dělí se na dva velké tábory, válka je studená, v srdcích je strach, v rukách mocných osud všech zbraně chřestí výhružně. Bůh zasáhl, svazy se hroutí, napětí se uvolní. Teď naše planeta zmítá se v teplotách, příroda s námi si snad neví rady,
Zástupy poutníků hledají domov, tisíce nemocných schání lék na život. Co bude dál? Tvůj trůn zůstane bez chvění stát, úspěšný, mocný Bůh, svatý náš král. Otevřu oči, byl to jen sen, za okny začíná zas nový den. Duše se probouzí otřesena, zbytky snu třídí si jak pomatená. Dívám se po světě okolo sebe. Bůh tu vládne, už to vím. Nad světem, nad vládci i nade mnou vím. Jsou biblické texty, které ztrácí hloubku, krásu, intenzitu a zážitkovost, když je člověk pouze technicky rozebírá. Jako když bych vám uprostřed pohádky o červené karkulce začal vykládat, jak žijí vlci, kolik mají zubů, co žerou a z čeho byla vyrobená červená kapucka malké holčičky. Povídání bych zabil pohádku, nerespektoval její záměr. A tak jsem se pokusil vyjádřit část atmosféry textu, který dnes budeme číst, v básni, která vyjadřuje ještě něco jiného než jen technický popis nějakého obrazu. Bůh vládne. To je základní obraz dnešního kázání. Izajášova vidina Boha na trůnu je jeden z takových hlavních biblických výjevů. Promítl se do mnoha dalších míst v Bibli. Je to finální odpověď a možná vlastně jediná odpověď na otázku, kde byl, kde je a kde bude Bůh. Na trůnu vládne. Pořád. Jen z naše malé perspektivy nám to někdy přijde, že bychom vládli lépe. Ale chci, abychom dneska viděli Pána Boha spolu s Izajášem jako nejúspěšnějšího z nejúspěšnějších. A tak, Pane Bože, se skláníme před tebou, chceme se nořit do tvého slova, do jeho hloubky a do jeho moudrosti. Chceme, Pane, být otřeseni tebou, otřeseni tvou slávou a tvou svatostí, tak, aby všechno, co je v nás pyšné a vzpůrné a hříšné, se rozpadlo na kousky. Mohlo z toho povstat něco krásného, co teď brání a dusí zárodky tvého království v nás. A tak, Pane Bože, buď tady prosím dnes s námi, promlouvej k nám skrz tento text. Amen. Svět chaosu. Izajáš 6. kapitola, první půlka prvního verše. V roce, kdy zemřel král Uziáš. Minulý týden jsme mluvili právě o králi Uziáši a o našich lidských úspěších. O horách, které chceme zdolat, o školách, které chceme dokončit, o firmách, které chceme založit, o dětech, které chceme vychovat, o rekonstrukcích, školeních, filmování, pečení, čemkoliv. Každý máme své malé mety a větší mety, který chceme dosáhnout a být tak úspěšní. A proč ne? Vlastně skvělé. Král Uziáš byl také úspěšný. Inspirovali jsme se jeho strategiemi. Úspěch je vlastně vylezčem s projevem zbožnosti, když člověk požehnáním, kterého se mu dostalo, žehná druhým a zemi okolo. Zároveň jsme však viděli, že úspěch vedl k pýše a dlouho neřešená pýcha krále vedla ke zvrácenosti. Král Uziáš jakoby přestal vidět Boha jako nejvyššího krále, toho svatého, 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 před kterým on sám král si musí dát pozor a chystal se překročit své pravomoci. To jsme viděli minule. Chvíli balancoval na ostří nože, jeho kariéra visela na vlásku a pak zastaven božím milostivým trestem dožil malomocný v ústraní. A v roce, kdy tento úspěšný, dlouho vládnoucí král zemřel, Izajáš vidí Hospodina na trůnu. Tváří tvář chaosu,
bezvládí, nejistoty, otázek týkajících se budoucnosti, zklamání z lidských vládců, plný vlastních myšlenek a ambicí, vidí ve snu Izajáš Boha. Tak co vidí? Pojďme si to přečíst. Úspěšný Bůh. Viděl jsem panovníka sedícího na trůnu, vysokém a vyvýšeném, a lem jeho roucha naplňoval chrám. Nad ním stály serafové, každý měl po 6 křídlech, 2 si zakrývali tvář, 2 si zakrývali nohy a 2 létali. A jeden na druhého volali: svatý, svatý, svatý je Hospodin zástupů, celá země je plná jeho slávy. A čepy prahu se otřásly od toho hlasu, který volal, a dům byl plný kouře. Bůh je vládce na trůnu. Víš než cokoliv, s čím se doposavat Izajáš setkal. V hierarchii je víc než mocní tohoto světa. Víc než jakékoliv systémy myšlenkové, víc než bohové a duchovní bytosti. Víš, mnohem víš. Vládne neochvějně nad dějinami světa, tak jak jsme slyšeli v úvodní básni. A každý si tam můžeme dosadit své vlastní sloky, kdy Bůh vládne. Tak nám Bible představuje Pána Boha. Plášť, znak důstojnosti, naplnil svým okrajem celý chrám. Ta nejkrásnější stavba, kterou Izajáš znal, to místo, kam se lidé chodili setkávat s Bohem, zjistil, že dovede pojmout jen okraj lemu dlouhého božího roucha. Jednu třásničku, natož tedy samotného Boha. A zároveň, přesto je v tom naděje, není tu celý Bůh, ale je tu něco, skrz co se k Pánu Bohu můžeme dostat. Je tady část božího pláště. Představte si zatím nejvyšší budova, kde je nejvyšší budova zatím světa. Pořád se tak jako hádají, kdo bude nejvyšší. Tak kde? V Dubaji, správně. Tak si představte tu vysokou věž v Dubaji, tak jako, taková, tak jako zužuje do výšky. Představte si, že nad ní je trůn a celá ta obrovská budova je jen tak jako lehce přikrytá cípem takového dlouhého pláště, který je mnohem větší než ona sama. Takový je Bůh. A což je pro naše malá modlitební čičička? Co by se tady vešlo z Pána Boha? Nic. A přesto něco, co nám naprosto stačí k tomu, abychom se tady setkali s Bohem. Bůh je vysoko a je velký. Je obklopen bytostmi, které lítají okolo a jsou připraveny ke službě. Jsou to serafové, jsme četli. Jejich jméno napovídá, že to jsou ohnivé bytosti, tak jako jsou ryby uspůsobeny k tomu, aby byly ve vodě, a ptáci k tomu, aby byly ve vzduchu, tak tyto bytosti jsou anatomicky uspůsobeny k tomu, aby žili v boží přítomnosti. Jsou ohnivé, aby vydrželi boží žár. Mají zakryté tváře, dokonce tyto čisté bytosti mají zakryté tváře, protože nejsou schopny hledět na Boha. A nohy tak jako cudně zakrývají. A vznáší se, protože není žádná jiná půda, pevná půda pod nohama v místě, kde jediná pevná půda pod nohama je Pán Bůh. A na něm nebudou stát. A tak létají okolo. A volají na sebe. Křičí po sobě. Ne roztomilým hláskem, dětským, ani divčím chichotáním, ani medovým mužským hlubokým basem. Ani slovy, tak jak jsme zpívali v té písni, tak jemně kádoš, kádoš, kádoš. Ne. To je zvuk, který se šíří jak tlaková vlna. Kdo si to přirovnal k tomu, když stíhací letoun protne bariéru rychlosti v zvuku? Prásk! Z toho je zemětřesení, to jsme četli v tom textu. To není žádný kádoš. To je rána jak z kanónu. A pořád dokola, ve 3/4 rytmu. Bum, bum, bum. Okolí se chvěje, když slyší hlas: svatý, svatý, svatý. A my, abychom to tady přežili vůbec, tak si to musíme zjednodušit a zaspívat tak jako mile. Ale to není to, co zažil Izajáš, když viděl nebe. Tam to milé a pohlazující nebylo. Svatý, svatý, svatý. Opakováním slov se vyzdvihuje jejich váha. Hebrejština stupňuje opakováním. Takže když je něco hodně zlaté, tak je to zlaté, zlaté. Když jsou jámy hodně velké, tak jsou to jámy, jámy. To dvakrát a tím se to násobí. Když řekneme, co je dobré, a řekneme, že to je nejlepší, tak oni by řekli dobré, dobré třeba. Takže máme nějakou kategorii svatých věcí, tedy věcí oddělených, věcí krásných, věcí čistých.
Pak tady druhá kategorie věcí, ještě čistějších, ještě svatějších, ještě oddělenějších. A teďka najednou je tady přidaná jediné místo v Bibli, kde je něco třikrát, kde je přidaná ještě kategorie nad jakékoliv kategorie, mezní kategorie, za kterou už ani není možné myslet nic jiného. A je tam řečeno, že Bůh je svatý, svatý a ještě svatý a tam už ani nejsou slova. Tam už ani slovy nedovedeme vyjádřit, jaký je Pán Bůh. Tam prostě je hranice našeho myšlení, hranice slov ve slově svatý, svatý, svatý. To je význam tohoto, těchto slov. Překračuje hranice postihnutelné jazykem. A tato boží svatost se projeví jeho slávou. Sláva je tíha, sláva je to, co když pustíte kámen do vodní hladiny, tak ten kámen je těžší, takže udělá vlny. Úplně stejně, když pustíte Pána Boha, tak udělá zemětřesení. Když ho pustíte do duše, udělá dušetřesení. A tak pojďme přečíst o duši třesení. I řekl jsem, bědami jsem zničen, protože jsem člověk nečistých rtů a bydlím uprostřed lidu nečistých rtů a mé oči viděly krále Hospodina zástupů. V tom ke mně přilétl jeden z těch serafů a v ruce měl žhavý úhel, který vzal kleštěmi z oltáře. Dotkl jsem jich úst a řekl, hle, tento úhel se dotkl tvých úst, tvá vina je odvrácena, tvůj hřích usmířen. Izajáš byl podle tradice z královské rodiny. Pohyboval se na královském dvoře, sepsal Uziášův životopis, toho úspěšného Uziáše. A Izajáš sám je úspěšný, schopný, mladý člověk, umí dobře mluvit, vyjadřovat se. Ta jeho kniha, kterou potom napsal, je geniální. A přitom při setkání s Pánem Bohem a s božím úspěchem a s boží slávou, mezní slávou, za kterou už nejsou hranice slov, padá tváří k zemi. Spadnou mu šupiny z očí a uvidí vlastní bídu. Představte si, že bychom použili se sportovní metaforu, že byste byli sportovci a jeli byste vlakem a tak nějak byste zapředli hovor s nějakým člověkem tam a tak jako byste tak jako... Jen tak mimochodem řekli, kolik jste v poslední sezóně udělali gólů, tak jste vedli konverzaci dál. No a ten váš spolu cestující by tak jako chvíli poslouchal, jak si s vám povídal. A pak by z něj vypadlo, že je taky sportovec a že těch gólů dal 100x víc než vy v uplynulé sezóně. Trapný. Jsem se teda chlubil před špatným člověkem. S Bohem je to stejné. Není místo na srovnávání. To, co bych Pánu Bohu přinesl jako to nejlepší, to nejkrásnější, tak najednou v tom vidím svou vlastní bídu. A to je právě situace Izajáše. Ta jeho schopná, dobrá, hbitá ústa, na které je tak hrdý, právě ta jsou nečistá. Naše silné stránky bývají zdrojem našich slabostí, to známe. Úspěšný sportovec to s tím sportem přehání. A nebo je to hezky vidět na manželství, žena si vybere muže, který přitahuje tím, jak je akční. A po letech manželství právě tato akčnost hrozně vytáčí a naprosto ničí. On je vlastně pořád stejný a to je právě ten problém. Sám jsem člověk, který vám chce sloužit svými ústy. Mluvím, dávám slova do věd, tak, aby to bylo krásné a snad srozumitelné a snad pravdivé a snad nějak jako život proměňující. A k tomu jsem povolán a jestli jsem k tomu obdarován, tak je to pro váš prospěch. Zároveň moje slova jsou mou největší slabinou. Protože jich říkám moc, takže je velká pravděpodobnost, že řeknu něco špatně. Slova si nejčastěji vyčítám. Kolikrát v tomto týdnu jsem řekl něco, čeho jsem litoval. A tak místo naší pýchy je zároveň místo našeho pádu. Tak to bylo v případě Izajáše, tak je to v našem případě. Co vy? Kdybyste se setkali s Bohem v tuto chvíli, viděli ho, svatého Boha, jaké bude místo vašeho hříchu? Prorok vidí hřích a začne sám sebe proklínat bědami. Přivolává na sebe trest a ten trest se hnedka blíží. Ta jedna z těch bytostí se najednou začne řítit k němu. A nebyl to žádný buclatý andělíček s nahým zadečkem, který by mu přinesl lžičku medicínky. No, to nemáš, ty takový chudáček, tady ležíš. Ne, byla to divoká bytost žhnoucí plamenem s hlasem motoru nadzvukového letounu. A ta bytost
vezme něco, co ani nemůže vzít do ruky, a tak to ta bytost sama to musí vzít do kleští a s tím něčím, s tím uhlíkem z oltáře se blíží ke mně. K mým ústům, k místu mé pýchy, k místu mého hříchu. A blíží se. Jsem ztracen, říkám si, nemám šanci, přijímám trest, budu spálen, sežehnut v místě své největší pýchy. Už jenom 1 m, 10 cm, je to tady. Nevíme, co ten uhlík udělal. Nevíme. Jestli Izajáš prožil nesnesitelnou bolest a chuť spálených úst, anebo jestli dotek uhlíku byl tak jako zázračně chladný, jako když si v horký letní den dáte sklenici kofoly a je tak hezky orosená, to taková malá pěna, si napijete. Nevíme, jestli ten dotek byl takový nebo takový. Každopádně je to sen, nemusí úplně dávat smysl všechno. To, co se však dozví, je, že je čistý. Jsi čistý, bez front, bez čekání, bez ročního pokání. Jsi čistý, čistý, čistý. Tvůj hřích je usmířen. V jádru všech problémů nás je hřích. Hřích, který je vidět jenom ve chvíli, opravdu vidět, jenom ve chvíli, kdy vidíme svatého Boha. Když se přestaneme porovnávat jenom s druhými lidmi, protože potom většina z nás, tak jak jsme tady, buďme k sobě upřímní, řekneme, že jsme dostatečně dobří. Protože nejsme jako ti, kteří tady nejsou. Jsme tady dostatečně dobří. A tak nevynikne náš hřích, nevynikne naše pýcha. Naopak, naše pýcha je tím ještě povzbuzena. A tak potřebujeme svatého Boha, abychom viděli bídného sebe. Vidím totiž najednou, že můj hřích spočíval v tom, že jsem nesloužil tomuto Bohu, ale sám sobě. Že jsem měl své modly. A v tu chvíli najednou padají na kolena i dostatečně relativně dobří lidé, jako jste vy, nebo jako jsem já. Co dál? Výzva. Potom jsem uslyšel hlas panovníka, jak říká, koho pošlu a kdo nám půjde. Řekl jsem, zde jsem, pošli mě. Tak, konečně, už máme ten hřích za sebou. Tak, to můžeme obout do práce. Bůh má nabídku práce a hledá dobrovolníka. Andělé to být nemohou. Ani Bůh sám. Vždyť na zemi, za zemi má zodpovědnost člověk. A tak kde je tady nějaký člověk? A tady Izajáš leží na zemi. Izajáš se hlásí. Ne namachrovaně, jak by to udělal možná ještě před pár dny, ale pokorně. Neklade si podmínky, ani neví, co vlastně bude dělat. Ani neví, to není popis práce. Jenom ví, že musí. Je tady krásně vidět síla té milosti a toho odpuštění, které dostal v předchozím verši. Protože vina a stud člověka paralyzují, zúzkostňují, ubíjí ho dělat cokoliv. Kdežto odpuštění dává křídla. Představte si, že odpuštění dává křídla. Člověk najednou povstane a přijme jakýkoliv úkol. Ne protože musí, ne proto, aby si něco zasloužil, a protože už stejně vás nic jiného nemá smysl tady na zemi dělat, než sloužit Pánu Bohu. Odpuštění dává křídla. Děkuju, Pane Bože, za tvé odpuštění. Cokoliv, hele, hlásím se k čemukoliv, co mi řekneš. Odvážně. Máte takové nastavení? Dalo vám odpuštění křídla? Jako byste řekli Pánu Bohu, Pane Bože, vystavil jsem ti bianko šek na svůj život. Tady máš neomezenou kartu k mému účtu. Neptám se, Pane Bože, co budeš dělat. Jsem připraven, nevím, co přijde za poslání, ale jsem otevřen. Ukaž mi, co je potřeba, ukazuj mi každý den, co je potřeba. Já tady budu. Dávám se ti k dispozici. Takto se k dispozici dává Bohu člověk, který byl proměněn. Tak, konečně přijde ten úkol. Tak co tady mám dělat? On je povolán ne k úspěchu, on je povolán k neúspěchu. Bůh řekl, je řekl, jdi a řekni tomuto lidu. Stále poslouchejte, ale nebudete rozumět. Stále hleďte, ale nebudete znát. Učiň srdce toho lidu tučným, a jeho uši zacpi a jeho oči zalep, aby očima neviděl a ušima neslyšel a jeho srdce nerozumělo, neobrátil se a já ho neuzdravil. Asi bychom čekali, že když Pán Bůh povolává ke službě, tak je úspěch zaručen, že? Což pak není Pán Bůh ten nejúspěšnější zaměstnavatel? Co pak Pán Bůh nevidí díry na trhu služeb? A není hledání a poslušnost Boha garancí úspěchu, tak jak jsme to viděli minulý týden, vzpomínáte si, král Uziáš hledal Boha a Bůh mu dopřával úspěch. Tady Izajáš bude hledat Boha
a bude extrémně neúspěšný. Právě tady přichází jakýsi paradox příběhu. To, co bude z božího pohledu úspěch, se Izajášovi a lidem bude jevit jako neúspěch. Dokonce i vůči božímu srdci se to bude jevit jako neúspěch. Vždyť totiž úspěch a neúspěch jsou definovány cílem. Představte si, že byste, zase se vrátím ke sportovní metafoře, kdybyste si dali za cíl prohrát v závodě. Na celé čáře. Dám si cíl, prohraju. Potom sice prohrajete, ale úspěšně splníte svůj cíl, že? Jste vlastně úspěšní, ale je to takový jako negativní cíl. Pán Bůh tady vlastně dělá něco podobného. Jeho cílem je, aby lidi neslyšeli, nerozuměli, neobrátili se a nebyli uzdraveni. To je v tu chvíli boží cíl. V ten konkrétní čas v dějinách izraelského národa Bůh se rozhoduje, že ty lidi, kteří jsou zaslepení a zahlušení a s obtloustlými srdci, tak nechá žít v důsledcích svých hříchů a svého chování. Mají totiž svoje modly a těm modlám začínají být podobní a Pán Bůh je v tom nechá, to je součást božího soudu. Izajáš zatím neví, co má lidem říkat, jenom ví, že bude neúspěšný. Jako by mu Pán Bůh řekl, tak jdi a celý život se snaž, kaš a budeš neúspěšný. Mluv, budeš nesrozumitelný, ukazuj na mě a budu pro ně neviditelný, vyzývej k pokání, ani to nepochopí a tím se připraví o možnost najít uzdravení. Neúspěch, neúspěch, neúspěch. Co myslíte, že na to Izajáš? Vzal zpět svou nabídku? Pane Bože, nemáš tam lepší práci? Třeba úspěšný kazatel v Africe, tam to žije, tam vlastně všude jinde to žije, než tady u nás. Tak prosím, někam jinam mě pošli. Nebo nepotřebuješ vyčistit svícny v chrámu, to bych taky zvládl, víš, něco takového úspěšnějšího. Ne, Izajáš se nevymlouvá a pokračuje. Na to jsem řekl, dokdy, panovníku? Takže se vlastně ptá na časový harmonogram toho neúspěchu. Jak dlouho mám vydržet neúspěch? Jak dlouho si mám rozvrhnout sílu, abych vydržel ten neúspěch? A Pán Bůh odpověděl, až dokud města nespustnou a nebudou bez obyvatel a domy bez lidí a země nebude spustošena, zcela opuštěna. Hospodin vzdálí lidi daleko. Veliká opuštěnost bude uprostřed této země. A ještě v ní bude desetina, ale znovu přijde v ní več. Jako terebint, nějaký keřík, a jako dub, ze kterých po pokácení zůstane jen pahýl. A ten pahýl je svaté símě. Pán Bůh mu říká, budeš neúspěšný hodně dlouho, dokud nebude konec. Dokud domy nebudou zničeny, města vypálena, země opuštěna. My víme, že se toho ani Izajáš nedožil. Podle tradice byl pilou rozříznut zlým králem Menašem. A tak byl umlčen úspěšně neúspěšný prorok. Žil dost dlouho, byl součástí vlády mnoha králů, ale se zemí už to šlo hodně, hodně dolů z kopce. A teprve pár let po jeho smrti se potom vyplnilo to jeho varování, které pořád lidem dával. Ze severu přišel Nebukadnezar, zničil Jeruzalém a lidi odvlekl do zajetí. Konec příběhu? Ne. Po pár desítkách let se Pán Bůh smiloval a vrátil lidi zpět a znovu z toho pařezu po pokáceném stromu vyrašil nějaký proutek, tak jako mnohokrát v dějinách, protože Pán Bůh vládne a Pán Bůh je svatý. Neochvějně vládne. Co my? Jsme také v něčem povoláni k neúspěchu, když byl Izajáš povolán k neúspěchu? Izajáš, myslím si, že ano. Izajáš totiž nebyl jediný, kdo tuto misi k neúspěchu přijal. Bára v úvodu četla, že Ježíš sám cituje Izajáše a říká, že vůči některým lidem bude neúspěšný. Nepůjdou poslouchat, neuslyší ho. A v závěru knihy Skutků se nám to také opakuje. Pavel tam říká, že někteří evangelium nepřijmou, protože mají své modly, které je učinili slepými a hluchými. Zároveň však Pavel říká, někteří ne, a někteří ano, a tak má smysl ukazovat na svatého Boha. Ježíš sám byl právě povolán k neúspěchu, aspoň tak vypadal tady konec jeho života, tedy takového toho před křížem. Vypadal velmi neúspěšně, byl neúspěšný za nás, zemřel za nás. A přesto Pán Bůh své
moudrosti a prozřetelnosti ve své svrchované vládě ho nechal znovu vyrůst jako ten proutek. A tak jsou různé situace v našem životě, kde nás Pán Bůh povolává k neúspěchu. Můžou být lidé, u kterých bychom si přáli, aby se změnili. A nechtějí se měnit. Nechtějí slyšet o nápravě. Mají své modly a vy desítky let nevidíte žádnou změnu a je možné, že ta změna nepřijde. Můžu se modlit, můžu zvěstovat, můžu jít příkladem a nic. A možná to nebude jenom člověk, možná to bude celá rodina nebo skupina lidí. Občas jsou lidé, vůči kterým budeme neúspěšní. A možná, že žijeme ve společnosti, kde je spoustu zla a špíny a je možná, že jsme za zenitem úspěchu, takového jako vrcholu, zase nějakého dalšího. Možná, že přijde krize, všichni nás tím straší, ale co je na tom pravdy, to já nevím. Já jsem příliš malý člověk, aby dovedl postihnout globální problém lidstva, ale kdyby to tak bylo, tak to není poprvé. Nevíme, jestli bude za 10 let úspěšnější naše země nebo ne. Těžko říct. A třetí situace. Možná jsme jiní. Možná nemáme tak ostré lokty, nechceme lhát, nechceme krást. A tak někdy jsme povoláni k neúspěchu v tom, že v zemi, kde se hodně krade a hodně lže, tak je těžké dělat biznis a zůstat čistý. Možná jsme zmlsáni svobodou, ale někteří z vás si pamatují dobu, kdy se volilo mezi úspěchem a vírou. Potom jsem povolán k neúspěchu z pohledu tohoto světa. A jak takový neúspěch zvládnu tedy? Jak můžu zvládnout neúspěch, kterému mě Pán Bůh povolává? Není žádné zjednodušené řešení. A přesto to řešení je vlastně jednoduché. Zjednodušené znamená, že člověk neprožije celou komplexnost a nedojde si k tomu nějak sám, to by bylo zjednodušující, ale přesto vlastně může dojít k tomu, že řešení je velmi jednoduché. Bůh vládne. Bůh vládne. Bůh je králem nade mnou, Bůh je králem nad společností, nad planetou, nad dějinami a je dobrým králem, který se za své lidi obětoval, který udělal všechno proto, aby ti, kteří budou ochotní slyšet jeho hlas, tak budou v jeho království. A to si občas potřebuju připomenout. Vrátit se ve vzpomínkách k trůnu, k Izajáši 6, k tomuto kázání nebo jinému kázání. Připomenout si, kdo jsem já a kdo je Bůh a pro jaký život mě očistil. To mi dá sílu vytrvat i v neúspěších, i ve velkých neúspěších. Vůči druhým lidem, v neúspěších společnosti, v neúspěších v mém vlastním životě. Vím, kdo je Bůh a vím, kdo jsem já. A tak možná vydržím další týden.